Dobrý den. Dneska si budeme připravovat lososa. Mnohokrát už jsme ho pekli, dusili, vařili v páře a tentokrát si z něj uděláme tatarák. U nás je tatarák oblíben hlavně z hovězího, což je určitě správná varianta, ale já vám dneska ukážu, že i z lososa se dá připravit skvělá, rozhodně ne náhražka, ale skvělá varianta pravého tataráku. První, co musím udělat, je, že si tady ten krásný filet lososa stáhnu z kůže. Kůži tam určitě nebudeme potřebovat. Udělám to jednoduše ostrým nožem, abych měl čisté maso. A pokud mi tady ještě zbyde trošku toho tuku, tak ho taky odstraním. Ten tuk je dobrý třeba při pečení nebo při grilování, protože dodává tomu masu šťávu, ale když ho budeme jíst syrový, tak ho tam nechceme. Následně ten filet toho lososa nakrájím na malé kostičky. Budu krájet plátky, potom nudličky a kostičky. Zatímco ten tatarák z hovězího se často škrábe nebo třeba mele nebo seká na hodně jemno, tak tady u toho lososa stačí, když si nakrájíme malé kostičky. Ona ta ryba je hodně jemná, takže rozhodně to nebude na škodu, právě naopak. Jak můžete vidět, je to velice snadno. Důležité je, aby mi tam nezůstaly nějaké velké kusy ryby. Losos patří mezi ty ryby, které se často konzumují i za syrová. Lososa známe třeba ze sushi, nebo ze sashimi, nebo třeba z karpáča. I když lososa připravujeme na teplo, tak se vždycky snažím, aby nebyl úplně propečen, protože jenom tak si na ryby opravdu pochutnáme. Máme nasekáno. Přendám rybu do misky a budu dochucovat. Jako první přidám červenou cibulku. Pokud máme možnost použít červenou cibulku, určitě ji použijeme. Kdyby to tak nebylo, tak se dá použít i běžná cibule. Další budou kapary. Ty posekám najemno. Kapary jsou vlastně naložená půlpěta kaparovníků. Tady ty například v takovém slanokyselém nálevu. Další bude trošku citronové šťávy. Jako další přidáme trochu natě tady té lahůdkové cibulky. A samozřejmě taky sůl a pepř. Dobře promícháme. Necháme trochu odstát. A teprve tak za 4 až 5 minut můžeme znova ochutnat a tatarák dochutit. Funguje to trošku podobně jako třeba s bramborovým salátem, který dochutíte a teprve tak za půl hodiny vlastně zjistíte, že je úplně bez chuti, takže se dochutí znova. Já si tady mezi tím opeču plátky chleba, na který budu tatarák servírovat. Nakrájím si ho na plátky. Rozpálím pánvičku. Přidám trochu olivového oleje. A chleba opeču s obou stran. Chleba máme opečen, já ho dám tady na prkínko trošku vychladnout, aby jsme to nenandávali na úplně vařící chleba. Tak mezi tím si ještě připravím takovou rychlou zálivku na listové saláty. Bude to trošku bílého balsamika, olivový olej. A lehce ochutíme. Jak jsem říkal, po pár minutách ještě ochutnám ten tatarák. Přidám pár kapek oleje a trochu soli. Takhle připravený tatarák začnu nanášet tady na ty naše chleby. V podstatě se jedná o takové bruskety. Na dozdobení můžeme dát pár kousků kapár. Červenou cibulku. Tady mám vařené vajíčko natvrdo. Trochu ho nastrouhám. Brusketky máme hotové.
vše přemístíme na talíř. Ochutíme si listové saláty. Jídlo máme hotové. Já doufám, že si tady ten lososový tatarák doma vyzkoušíte a rozhodně bych ho doporučoval k nějakému dobrému bílému francouzskému vínu. Přeju vám dobrou chuť.